na tohle. Můžete si říct, že to je přes nějakou kličku. Když se vám to povede, tožíme hodně, kdy nám to bude hodně účinné. Můžete zkusit provazovat šlupy s nohama, hop, a hop. Já nejde. Tak, jako protažení, si dáme opět kousek z jogy. Uděláme si takzvanou žimičku, co znamená, že si dáme nohy na šíčky ramen, a dáme nohy do pravý kolena, do pravýho úhla. Dáme si ten ruce a dáme si to na pravý koleno. A snažíme se s rovnýma zádama vytočit. Jo, předem tři odnímá, hop. Když tady to zvládnete, pokud to vydržíte, tak ruce otevřeme. Důležitý je mít celou dobu rovný záda. Hop. Hop. To stejně chodíme na obě dvě strany. Ze stoličku do pravého úhle, ruce na koleno. A otevíráme. Tak, to bylo dneska. Těšíme se příště. Čau. Čau, Alborgy. Máte tady další série golmanskýho okýnka smrtně nebez věkem. Mám tady další pět cvičení. První cvičení je pinkání o zeď. Jdete na kolena, vezmete jeden míček a pinkáte si takhle o zeď, aby se vám to vrátilo, když si pichám. Druhý cvičení bude na výhoze. Máme dva typy takových jednoduchých výhozů. První je horem a druhý je spodem. Ukážeme si tohle dva.